Servus. A vítejte. Zatím jsem neporaženým klubem, nebo jedním z neporažených klubů, sice tady remíza, ale nebyl jsem poražen. A proto jsem se rozhodl ukončit svoji manažerskou kariéru, abych byl nejúspěšnějším manažerem v historii klubu. A nebo ne. Takže, pokračovat, co tady máme. Já hraju se Jo, to je 19. Ale to já neřídím, ne? Španělská First Division. Mě nezajímá španělská First Division. Jako k čemu mi je, že počkat, Třinec, druhá liga, venku. Počkat, tak to je co? To je nějaký přátelák, nebo... Moment, s tím dokončil rehabilitační fázi. Super! Paráda. Kim Fong Training. Hráčová pozice, doplňkové zaměření. Psychika. Počkat, psychika to je jako doporučený, nebo... Jo, psychika nemůžu, aha. Kdo vývoje... Vůdcovství, vyrovnanost. Tak nic, pokračovat. Jedem. Já nevím, co si tady to... Počkat, proč 19? Já nechci řídit 19, no proč bych měl řídit 19? Já mám jenom Ačko, ne? Moment. Zkusíme se podívat, jestli to hotovo, cože? České Budějovice, tak to... By mi bylo? Počkat, jak to tady je? Opava České Budějovice 01. Hej, ale já jsem nepotřeboval. Tak co se stalo? Nic se nestalo. Asi nějak dohráli, vole, nevím. Respektive hráli... Počkat, takže co tady máme? Beru, jasný. Tak, další nepřečné hlášení o zraněních. Natržená podkolení šlacha. Ty vole. Vymknutý kotník. Jo, tak to je za chvilku hotový. Tak, ne, že bych to chtěl podceňovat. Sestava týmu Pardubice. Dostupní hráči A týmu pro zápas. To mě nezajímá. Souhrn rad o náboru hráčů. Beru. Tak... Myslíš, že máme nedostatek útočníků? Nevím, na tohle asi tady není žádná možná odpověď. Takže krejčí hlášení je Řábek. Co s Jeřábkem? Na pozici individuální trénink nepomáhá? Do prdele, vole. Tak kurva... tak nic, vole. Jak si vede Pospíšil? Aha, v posledních třech měsících výkonnosti ho žádné výraznější změny... Potřebuji zhrát, tak to dáme, vole, zahrát, kolize se zápasem. Cože, se uskuteční zítra, bla, kolize se zápasem, to mě nezajímá, vole, dostupní hráči, to mě taky nezajímá. Ne, já prostě, hele, co pojede, co půjde, co nepůjde, nepůjde, vole, nezajímá mě to. Já nebudu řešit, vole, 19. To jsou... Tak, pokračovat, jdeme na to. Koho tam říkali, že by měl... Koho tam psali, že by měl víc hrát? Nastoupí proti týmu Třinec. Rozpis utkání, to mě zajímá. A fyzické testy. OK, všichni splnili, super. Aspoň teda doufám. Tak, náhled zápasu, výběr týmu. Tak, koho tam šoupnem? Kudrna je zraněný, takže Kudrna místo koho půjde Kudrna? Tady Jan Jeřábek, jenže ten je... Jak je na tom ten Jeřábek, ty vole? A kdo tam měl hrát víc, ty vole? Nebyl to... Tyva, tam není, ne? Vždyť hraje, vole. A jedno, zkusíme to takhle. Petr Kudrna. Vždyť jsem... Jo, aha, on je jako náhradník. Jako náhradník, tak. Nebude jako náhradník, tak. Jak jsme na tom, jenže já nemám ty vole náhradníky. Ale tady mám plno náhradníků. Ale já nevím, o kom to psali, ty vole. Počkat, já se podívám tady. Dostupní hráči kolize Pospíšil. Tady. Potřebuje víc hrát. Kdo ale? Pospíšil podává hlášení o tom, jak se vede Pospíšil. Počkat. Zpátky. Moment, ne? Takže Pospíšil. Ale kdy to tam... Kde je ty vole? Kdy tam hraje, vole, nebo ne? Panek save kropka. Pospíšil. Kdy tě vole v útoku, vole, základů do prdele, vole. Tak co tady vymyšlíte, ty vole, kreténi? Ty vole píčoviny, vole, tady budou, ty vole, řešit, ty vole, když hraje.
Nevadí. Tak, teď, jestli neprohraju ani třetí zápas, oslavím to krátkým juchu. Tak, pojďme se podívat, jak si povedou naši kluci. Dělej, ty vole. Tak nic, no. Vemte si asi, jo, dobrý, super, super, super. Tak, v tom zápase pravděpodobně výsledkem remíza, jsou vzájemně srovnatelné. Žádná remíza, vole. Takže, jasný, uplatnit, použít usilovné, super, přejít na týmový rozhovor. Tak, chlapci. Tak, chlapci, vášniví, ukažte mi, co dokážete. To asi víš. Tak, a jdeme na to. Dělej, zrychlej, vole, počkat, přeskakování, cože? Rozehnání zápasu. Počkat, co je tady to? Aha, no tak to nic. Tak jdem. Tohle střely, dvě střely už, ty vole. Tyčku, ty vole! Dvě střely, jedna střela, na bránu nic. Jak to, že se tyčka nepočítá jako střela na bránu, vole? Hajzlu, kurva. Tak pojďme, 25 minut, moment, ty, abych to tady měl, počkat, na branku střílíme 106. Počkat, počkat, ne, týmový rozhovor. Nechci, pokyny. Tak, protiútoky, útočná, tady. Ty ve 0-0, chlapci, kurva, do prdele, neserte mě, ty vole. Agresivní. Nejsem spokojený, ty pitarku, co to tam převádíte, ty vole. Ale on řekne si to. Počkat, jak jsme na to, ty vole, jaký jsou ty tady přehled? Tým, ale to je jedno, já potřebuji tady, vole, střely, 4. Ty pičo, děláte si prdel, ona nešla ani jedna, no, hej, tak jako super, golman super, ty vole. Že jsi to vychytal všechno, ale já potřebuju, počkat, počkat, nechci celý hřiště, tak, hlášení, ligová tabulka, nechci zahájit druhý poločas, moment, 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 moment. Takže, kde pak, kam pak se podíváme, hřiště, taktika, přehled, máme hovnu, vole, já prostě tady, ty vole, nebudu hledat rohy, blablabla, bla, bla, nechci statistiky, nechci analýza, přehled, rozestavení, hlášení, no proč, co mě nezajímá, kurva, hej, jo, tady zpátky asi, ne, já se pobleju, jak se tam mám zpátky vrátit, ty vole, do prdele na tu, kurva, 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 počkat, přehled, ligová tabulka, to ne, statistiky, analýza, hej, děláš si ze mě prdele, jak se mám vrátit, ty vole, na tu, na ten týmový rozhovor, vole. Kdy to tam mám? Rozestavení, hlášení, vole. A do prdele. Ty viděla, ty si prdel, vole, já se nevrátím. Já se nevrátím. Já se poseru, vole. No nic, tak jeď, vole, druhý zápas, vole, to je jen. Já se na to tady budu muset... Ale já potřebuji... Kocej! Já potřebuji do nebezpečný a neustále vydrž, vole. Do prd... Já jsem nechtěl tohleto, ty vole. Deset střel... Ty pičo, ty vole. Neřekl jsem vůbec nic, ty vole. Protože jsem se nemohl vrátit do posraný, vole, tý základní tabulky, kousek. Pecka, pecka, ty vole, konec, pískej konec, vole. Pískej konec. Pískni to už, pískni to. Už se nic nestane, už se nic nestane, vůbec nic se nestane. Super, super, ty vole. Jo, taktika, jo, tady, super, tak teď už jim, jak na to. Nebo respektive jak zpátky, je to v taktice. Asertivní,
Krásné vítězství, hoši. Moment, ne, vášnivý. Tak, super. Opadá, velice potěšen. Tak, paráda. První místo, ty pič! Jo, tady ty ještě nehráli, do prdele. No, nevadí. Ale pořád je to první místo, takže já jsem spokojený. Já jsem hodně spokojený. Pardubice míří na vrchol. Přesně tak, ty vole, střela. Jejíž automobil pomohla týmu dostat se na vrchol soutěže. Haha. Počasí, blablabla. Takže všichni na trubách stanou, blablabla. Tý Pardubice ujal vedení, když krajní záložník elegantní branku. Elegantní zakončení do pravého dolního rohu z 15 metrů. Ty vole. Prožívá sérii 3 utkání v řadě bez ligové porážky a nachází se na prvním místě. To je přesně to, co jsem říkal. Nepotřebuji se střih zápasů. Fousek, to si piš, seš borec, vole. Tak, pochválit výkon týmu Fousek, tak, to si piš. Prosím, zápase se skvěle zvářel jen tak dál. Aha, přihrávala radost pohledět. Tady dáme, aha, ono to je stejný. Tady to je stejný, tady to je stejný. Tak, ale budeme takhle, super. Sokra. Zase, že posuzujeme věci podle rozdílných standardů. Já osobně jsem se svým výkonem spokojen nebyl. Aha, pokud myslíš, že dokážeš ještě víc, už se nemůžu dočkat, až to vidím. Tak, jsem rád, že podle vašeho roznázoru se ještě můžete zlepšovat. Já jsem chtěl říct, asi takhle bych to dal. Myslím, že v tomto bodě nemyslím, že se tolik liší. Tak, OK, tak snad hrál bych nám lépe, kdybyste... Ty vole, vím, že bude nadávat, ty vole! Já na to seru, ty vole, to jsou... Ty vole, tady se ukazuje, co jsou ty fotbalisti za pakáš. To pochválíš a on ti řekne, vole, že... Pardon? Nějak se to přestalo nahrávat, nevím proč. Asi nějaký skurvený ovladače v programu. Aha, vidíte, blablabla. Ty vole, jak jsme na tom v tabulce, nebo jak je na tom teďko tabulka. To mě nezajímá, tady sociální zvláda, zprávy, kde to máme, kde to máme. Soutěže, tak. Ty vole, Baník Ostrava je první, předskočili mě. Oni mají ty vole, oni jediný mají 3 výhry. Hrál jsem náhodou s Třincem já. A oni hráli v minulém, ne. Počkat, já mám. Jo, 2 výhry, tak to bylo asi to. Jo, to byl ten třetí a oni mě hráli v druhém kole. Dobrý. Dobrý, tak ale pořád, pokračuji, pořád jako se držím na vrcholu, což je dobrý. Tak, probíhá zpracovávání, dobrý, dobrý, tak, ale teď konc máme, počkat, já bych tam měl řešit ten trénink, ty, jak jsem na tom s tréninkem, tým, ale hovno, tým, tady, co máme, útok, tak, dáme si pořád útok, a útočné situace, ne, dáme si týmovou práci, anebo ne, dáme to tady, soudržnost týmu, zkusíme. Tak, zkusíme to změnit takhle. Tréninkové zařízení. Cože? Není hráčům obecně... Jo. Obecně velice vyhové. Super. Tak, ale zkusíme tady vysokou. I když, jak jsem tady měl? Úroveň intenzity. Jo, aha, já jsem ji nenastavil. Tak, počkat, jak jsme na tom. Takže od zítřka začnete s průměrnou. A tady zkusíme příjev místek vysokou. Dobrý, zkusíme takhle a uvidíme, jak si povedou. Tak, jak jsme tady Španělsko, to mě nezajímá, German nezajímá. Škoda by měl, cože, oznámené výsledky ankety v tým týdne. No tak to mě zajímá. No tak to si píš. Aspoň jeden je v týmu týdne. Super. Další kolize, ty vole, s 19. Prčic, vole, proč to nemají? To je jedno, oni si poradí. Ale necháme tam ten tým. Opava 1. Super. Tak. Další, Vojtěch, počkat, co bylo tady. Neděle, souhrn, jasný. Neděle, Karda, jeden hráč aktuálně zraněný. Nezájem. Do prčic. Kurva, proč to tak? Karda začal, super. Ty vole, já tam trefím po druhý ten
Super. Novina. Kelo je dostupný. No. Brankář. Počkat. Rozhazuj sítě, kde jsem podařený svému klientovi, jimž je brankář. Myslím, že golmana mám. Takže ne. Dám dva, takže... Co tady to? Kdo tady to? Obránce. Obránce. Aha. Obránce. Počkat, jak jsem na tom? Já jako se nepotřebuju, ne? Obranu. To máme teda takhle. Tady mám tři obránce navíc. A brankáře taky. Ale já bych to nechal s tím, takže pokračujem. Nebudu nikoho kupovat. Potřebuješ řešit nebo pracovat s tím, co máš. Nějakým způsobem z toho, co máš, udělat to nejlepší. A ne tady nakupovat, vole. Tak, dostupní hráči, to mě zajímá. Souhrn beru. Jasný. Mentální, cože? No, to je fuk. Tak co? Čtvrtý zápas. Ach jo. No. Začínám být nervózní. To přece jenom odpovědnost. Pozbuzujem před zápasovou přípravou. Super. Tým Pardubice byl favoritem. Ty vole, jsme favoriti. No prčic, no. Tak to bude fyzické testy. OK. Super. Tak, jak seš na tom? Moment. To mě nezajímá. Tak, necháme to asi takhle. Nezpůsobilý. Co? Cizinec hostování, to mě asi nějak... Tak, já si myslím, že to nechám takhle. Možná bych tam mohl dát tohodle toho bych tam mohl dát. To prčic, vole, já jsem nechtěl to... Kurva... No, dej ho tam, ty vole. Tak, super. Co tady ten? Zkusíme tohodle. A co tady? Ty, já nevím, jestli to nepro... Ne, tohle tam nechám. Tak, a jak jsme na tom? Tak, safe. Ale tohle si dáme jako... To je jedno, vole. Tohle je... Nevím. Tak, schybal, ten je... No, zkusíme dát takhle. Uvidíme, jak to pojede, takže výběr týmu a Petra nejsou připraveni. Démoj se, ale já jim věřím. No, možná jsem udělal píčovinu, ale to se zjistí, až budu mít za sebou první prohraný zápas. Tak, pokračovat. Tak, přejít a jedem. Tady, ne, klidný. Hodně štěstí. Pozorně poslouchal, v hlubokém zamyšlení. Vypadal uvolněně a motivovaně. Tak, zahájit zápas. Já jsem to chtěl trošku jinak, ale nevadí, takhle to je možná lepší. Tak, a jedem. Rychleji, vole. Tak. OK. Tohle si děláte... Dobrý. Ty vole. 10 minut a hned dvě střely. O kurva. Kurva je zmi. Jasný. Vedle. No tak to jedu. Ty vole, 10 střel, ty piče, vole, ani jeden. Já se posilu, ty vole. No. Super, tady do šatny. Já si myslím...
že to zlomí ještě víc. Opatrný, klidný, ne, vášnivý. Aha. Tak, super. Nervózně poslouchal. Dobrý, nevadí. Tak, počkat, dáme tam nějaký změny. Já si myslím, že hele, změny asi... možná tohodle, ty vole, Petráně. Možná Petráně zkusíme za koho? Zkusíme za koho? Za Fouska. Zkusíme tam dát Fouska. Tak. Ale odpočín si, kámo. Ještě jeden. Ještě do prčic. To bylo 18 střel. Kdo? Kovář. Takže Kovář. Ty vole, tam nemám koho dát, ale ty vole. tam fakt nemám koho dát. Kdo to byl? Dítě, ty vole, kolik? 83. Co je tady to? OK. Morálka. Ale já tam nemám nikoho, ty vole, dalšího. Útočník, obránce, branku. Ty vole, jsem debil. No nic. Tak, počkat. Zpět. Zrušit. Kde to bylo? Ty to do konce, ty vole. Paráda. Neskutečný. Neskutečný. Tak. Super. Pokračovat. Tak. Ústí. Ty vole, to snad ne. Oni to mají úplně stejně. Baník ještě nehrál ten čtvrtý zápas. Ale to by mohl vypadnout, vole. Tak to vypadá, že... Dobrý, tady teda nic. Baník ještě, Baník, Ústí a Pardubice. Zatím teda bez porážky. Já se ještě podívám. Výborný výkon. Přesně tak, jo, to je asi nic. Jeřábek je ve formě, super. Tak, pochválit výkon. Aha. Tak, klidný. Jen tak dál. Nemyslím si, že bych byl nějak zvlášť dobrý. Ty vole! Tak, nechte mě se soustředit na mou hru. Ty vole, to jsou... Hej vole, to není možný. Skála, to mě nezajímá. Tak, já chci vidět, jak hraje ten. Jak hraje Baník, vole. Koukneme na to. A myslím si, že pro tuhle epizodu to bude stačit. Tak, Pardubice, aha, dobrý. Baník. Ty vole. Ach jo. Tak to... Tak, ukládání hry, super. Tak jo, podíváme se teda tady. Ty vole, mají zatím 4 výhry, ty vole, tak to je. A já jsem teda tím pádem třetí. Parchanti. No nic. Tak se jdem. Reaguje, blablabla. Nechci. Sobota, sobota, druhá liga. Aha, aha. Tak jo, no, bla. Dobrý, já si myslím, že takhle to stačí a máme nějakou další. No, to je jedno. Zkrátka dobře, končíme a příště se podíváme na další dva zápasy, ať to teda neprotahujeme a... To mě nezajímá. A uvidíme, jestli zvládnu i další zápasy bez, hele, další, ty vole, v týmu, super, dobrý, tak, OK, tak, jestli zvládnu i další zápasy
a udržím tu sérii bez porážek. Díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.